Zdravím. V tomto videu bychom se věnovali tomu, jak se Windows přizpůsobuje způsobu ovládání. Určitě jste si všimli, že se v poslední době strašně rozšiřuje dotyk. Dotykové různé notebooky, konvertibilní notebooky, což jsou notebooky, které jsou zároveň, mohou být zároveň tablety, například, že se nějak přetočí ta obrazovka, máte z toho tablet, nebo že se celá obrazovka dá oddělit od klávesnice, nebo máme dotykové all-in-one počítače, které se zároveň dají ovládat myší a klávesnicí a zároveň dotykem a tak dále. To znamená, že bylo potřeba i vytvořit systém, který jde ovládat těmito způsoby. Windows 7 nebyl přizpůsobený velmi dobře pro dotykové ovládání. Byly tam sice už nějaké prvky, ten systém už postupně začínal být přizpůsoben i na dotykové ovládání, ale stále to nebylo ono. S tím přišel až Windows 8. A následně Windows 8.1 se svými budoucími a současnými updaty nebo aktualizacemi, které tento systém ještě více vylepšují. Takže se pojďme podívat na to, co vlastně mám na mysli. Na mysli mám hlavně úvodní obrazovku Start. Tady ta obrazovka je vlastně taková vaše plocha. Ale na rozdíl od tradiční plochy je taková aktivnější. Aktivnější proto, protože vlastně tady máte ty dlaždice, kterým se říká živé, které zobrazují různé informace, ale zároveň si tady můžete dávat stejně jako na plochu programy, vlastně místo ikon jako dlaždice, a ty dlaždice ještě můžete měnit velikost, takže třeba svoje nejpoužívanější programy třeba jim dáte tradiční velkou velikost dlaždice, dáte je na začátek, své méně používanější programy si dáte třeba do nějaké skupinky s menšími dlaždicemi, které si zmenšíte a tak podobně. Je to taková obrazovka, kterou si můžete přizpůsobit anebo různě měnit podle toho, jak vám vyhovuje. Takže stačí otevřít Start a hned vidíte počasí, nové e-maily nebo třeba úkoly v kalendáři, které jste si napsali v telefonu, ale nahráli se i do počítače, například. Tady tu úvodní obrazovku třeba já používám občas na druhém monitoru, že si tam prostě zapnu a mám tak přehled furt, co se děje. Prostě ji používám jako takovou informativní hlavní obrazovku počítače, tak jak se vlastně jmenuje úvodní obrazovka počítače, tak by se ji taky mohla říkat hlavní obrazovka počítače. Protože odtud vlastně vyhledáváte, spouštíte programy, vidíte všechny informace a tak dále. Můžete si přizpůsobit podle sebe. Ono se může zdát, že to je udělané vyloženě pro dotykové ovládání, ale ve skutečnosti to je udělané pro ovládání myší, klávesnicí, dotykově i na touchpadu na notebooku. Ono, já to teďka natáčím na dotykové obrazovce, takže vidíte, že to rozložení dlaždic je takové jiné než na počítači, kde byste měli myš a klávesnici. Takhle to vypadá u mě a jak vidíte, můžete se přizpůsobit jak podle sebe, tak ono se to mění samo to ovládání, myslím teďka momentálně tlačítka, zda budou dotykové, anebo pro ovládání myši a klávesnicí. Bylo to potřeba vytvořit z toho důvodu, že máme nějaké zařízení, které chvíli používáme jako tablet a chvíli jako počítač. Pojďme se na to podívat. Když například vyberu toto dlaždici, tak se mi zobrazí tady dole takové nabídky, co s tou dlaždicí mohou udělat. Můžu ji například zvětšit, změnit velikost, podobně jako na Windows Phone, otevřít umístění, pokud bych například vybral aplikaci na ploše, například tady Word, tak například si můžu otevřít, kde se tento soubor nachází, spustit jako správce, odinstalovat, vybrat můžu i více dlaždic, můžu s nimi manipulovat i zároveň. A jak vidíte, je to přizpůsobené pro dotyk. Například i pokud posunu prstem ze zhora nebo ze zdola, tak tady máme tlačítko přizpůsobit, můžu ho pojmenovat skupinu, vyjede mi klávesnice. Dvěmi prsty zmenším tuto nabídku a posunutím vzhůru se dostanu na přehled všech nainstalovaných věcí na tomto počítači. Jak vidíte, zatím jste viděli prvky, které jsou přizpůsobené pro dotyk. Kdyby to takhle fungovalo i u myši a klávesnice, asi by to nebylo úplně ono. Jenomže samozřejmě to funguje tak, že ten Windows pozná, pokud používáte myš a klávesnici.
použiju myš, vyberu například tady PSPad Editor a vidíte, že se mi místo nabídek pro dotyk zobrazila klasická kontextová nabídka pro myš. Stejně to funguje i. Pokud kliknu mimo, tak tady mám pojmenovat skupiny, což byla podobně to tlačítko tam vpravo dole. Když kliknu, už mi nevyjíždí dotyková klávesnice, mohu pojmenovat normálně klávesnicí svou. Zároveň, když jsem teďka začal používat myš, tak se mi zobrazily další dva prvky jako tlačítko dolů a tady posuvník, který se zobrazuje také v mnoha aplikacích, kterým se ještě později dostaneme. Pak tady máme tlačítko minus na zmenšení, stejně to funguje i pokud bych zmáčknul Ctrl a posunul kolečkem myši. Sem se dostanu zase normálně kliknutím myší na šipku, která se zobrazí, jakmile začnu používat myš. Opět tady mám stejné nabídky, které by se mě zobrazily při dotyku. Pak tady máme samozřejmě panel s ovládacími tlačítky, který jsme si už ukazovali. Vyvoláme ho samozřejmě najetím myší do rohu obrazovky. Pokud teď zvolím nastavení, tak vlastně začnu nastavovat aplikace. To nastavení, to už jsme si také říkali, se mění podle toho, kde se zrovna nacházíme. Nacházíme se v aplikacích, zvolil jsem nastavení, tak nastavuju aplikace. Já vám chci ukázat, že si můžu změnit velikost těch zobrazení těch aplikací. Takže například, pokud bych používal primárně myš, tak si to můžu takhle zmenšit, protože to je pro myš lepší. Samozřejmě pro dotykové ovládání to funguje stále stejně. A pro myš také. Takže tolik k úvodní obrazovce. To, že se posouvá do stran tlačením do boku, nebo kolečkem myši, nebo tady tím posuvníkem, to jsme si říkali v úplně prvním videu. A myslím, že i vy už tady toto znáte. Co bych chtěl ještě připomenout, je ovládání na touchpadu. Pokud máte notebook s touchpadem, nebo i ten konvertibilní notebook, že máte tablet, připojíte ho ke klávesnici, na kterém je i touchpad, můžete ovládat systém touchpadem. Není to vůbec složité, je to taky velice jednoduché, jako ovládat tuto obrazovku myší, tak i dotykem. Dvěmi prsty se posouváte do stran. Pokud posunu prsty vzhůru, tak se dostanu na přehled všech nainstalovaných věcí na počítači. Pokud posouvám z boku, tak se mi zobrazují předchozí aplikace. Pokud z pravého boku, tak právě tady tento panel. A ze zhora a ze spoda se mi zobrazují víc možností. Ty gesta jsou velice podobné na touchpadu i na dotykových zařízeních. Přizpůsobení Windows podle toho, jak se ovládá, nekončí pouze zde. Máme zde totiž Windows Store, aplikace a hry, které se stahují z Windows Store, které jsou přes celou obrazovku. V budoucích updatech možná bude umožněno tyto aplikace nechat spustit v oknech, zatím jsou přes celou obrazovku. A tyto aplikace se taky přizpůsobují podle toho, jak se ovládají. Například já mám zde nainstalovanou tady tuto hru. Můžeme si ji spustit a podívat se, jak se přizpůsobuje ovládání. Jak vidíte, ta aplikace opravdu není udělaná pouze pro dotyk. Většina těch her a těch aplikací je udělaná i na ovládání, například naklánění, pokud bych měl tablet s Windows, například ovládání myší, protože si můžete všimnout, že ten kurzor je v nějakém vzhledu, který je pro tuto hru, tak i ovládání dotykem. Některé aplikace potřebují, aby se nastavilo v nastavení, jakým způsobem se ovládají. Můžete si dokonce nastavit u těch některých her, například závodních, že se mohou ovládat i gamepadem. Teď ovládám tuto hru klávesnicí, šipkami na klávesnici. A teď ovládám tu hru dotykem.
další, které jsou všechny aplikace přizpůsobené pro ovládání dotykem i myší, je to, jak se tato aplikace zabírá nebo minimalizuje. Minimalizovat ji můžeme například tak, že přejdeme jednoduše na úvodní obrazovku Start, anebo přepneme na jinou aplikaci. Další možností je, jak tuto aplikaci zavřít. To uděláme tím, že tuto aplikaci stáhneme dolů. A jak to udělat myší? Myší to můžeme udělat buď stejným způsobem, funguje to stejně, jako to fungovalo ve Windows 8, že jsme tu aplikaci stáhli dolů, nebo že jsme si ji mohli dát například zpátky do mezi ostatní spuštěné aplikace. A ještě máme možnost tu aplikaci dát do strany a spustit vedle ní například další aplikaci, což je vlastnost Windows, protože můžete vedle sebe nechat spuštěných několik aplikací. Toto jsou ty Windows Store aplikace, které jsou přizpůsobené velmi dobře i pro dotyk, i pro myš, ale samozřejmě na ploše můžete mít spuštěných kolik oken chcete. Vraťme se ještě k tomu, jak tu hru minimalizovat myší snadněji. V nynějších updatech je přibyla tady tato lišta. Zobrazí se, pokud najedu myší vzhůru a máme tady tlačítko minimalizovat a zavřít. A pokud kliknu sem, tak tady máme i to rozdělení. Mně to přijde udělat myší jednodušeji takhle, ale je dobré, že tady tato nabídka přibyla. Takže vidíte, že takhle si můžu minimalizovat jednoduše aplikace a nechat se je zobrazit na hlavním panelu, pokud kliknu na něj prvním tlačítkem myši, dám vlastnosti a dám zobrazit aplikace pro Windows Store na hlavním panelu. Takže tady mám svoje minimalizované aplikace, stejně jako tady v tom přehledu. A zavřít ji můžeme kliknutím na tlačítko zavřít. Pokud jsme na ploše, i zde jsou nějaké prvky, které jsou přizpůsobené pro dotyk. Pokud kliknu pravým tlačítkem myši například tady na Windows Store, že tady ta nabídka je v normální velikosti. Pokud použiju dotyk, kliknutí pravého tlačítka myši se udělá tak, že podržím prst na stejném místě chvilku a udělá se takový čtvereček, což znamená pravé tlačítko myši. Tak si můžete všimnout toho, že ta nabídka se zvětší pro dotykové ovládání. Skutečně ty jednotlivé položky jsou větší. Stejně tak si můžete i nastavit některé programy na ploše, aby se zvětšily jejich prvky, například u Wordu. Můžete si všimnout toho, že teď mám nastavený Word pro dotykové ovládání. Do budoucna se ovšem plánuje Office jako Windows Store aplikace, takže vlastně přes celou obrazovku. Pak taky bych vám ještě chtěl ukázat, jak na dotykové ovládání a ovládání myší a klávesnicí reagují například internetové stránky. Pokud si otevřu například tady tuto stránku, tak tady mám nějaké rozbalovací nabídky. Pokud kliknu myší, tak je ta nabídka normálně takto malá, která je ideální pro ovládání myší. Pokud bych chtěl z této nabídky něco vybrat prstem, tak by to bylo asi složitější, protože musel bych to nějak přizumovat, ta nabídka by se mi asi stejně zavřela a bylo by to složité se do toho trefit správně. Proto i zde je rozpoznávání, zda Windows ovládám dotykově nebo myší. Pokud vyberu tu nabídku dotykově, tak se mi teď zvětší pro ovládání prsty. Takže tolik zatím v tomto videu a tomuto tématu bych se rád ještě věnoval dále, protože máme ještě například aplikace, které zde máme taky vlastně ve Windows v různých verzích, protože vlastně máme zde například, dejme tomu, internetový prohlížeč, který je na ploše, dobře se ovládá myší a klávesnicí, funguje i dotykově, ale na dotyk není zrovna nejlepší. Máme zde i
dotykovou verzi toho prohlížeče, takže si vlastně můžeme pustit i dotykovou verzi. Stejně tak jako například přehrávač videí a tak dále. Dobré tady v těchto aplikacích je to, že vlastně, jak jsem říkal, zároveň jsou přizpůsobené pro ovládání myší a klávesnicí. To je právě výhoda těch store aplikací, které by měly v budoucnu být možnost i přepnout je do okna. Takže vlastně to bude ještě lepší, když pokud ji ovládáte dotykově, tak se dáte před celou obrazovku, a pokud myší a klávesnicí, tak se to můžete přepnout do okna, tady tu store aplikaci. V budoucích verzích má přijít právě mnoho dalších vylepšení, které by měly být teď tento rok ještě a potom ten další. Samozřejmě 90% uživatelů používá myš a klávesnici a na ty je to ovládání velice soustředěné. Právě proto i například pokud používáte nedotykový počítač s myší a klávesnicí, tak ještě další novinka je, že se tady zobrazí tlačítko vypnutí vedle taky nového tlačítka s vyhledáváním a je to tak další možnost, jak vypnout počítač. Buď v ovládacích tlačítkách vpravo v tom panelu, který zobrazíte najetím do pravého rohu myší, anebo v nabídce vlevo dole, kde kliknete pravým tlačítkem myši a máte zde vypnutí. Takže toto je další možnost přímo ve startu. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo a u dalšího videa ahoj!